Takový to zesílení, teď ještě ne. Ale musí se jí ty první vlasy zkazat, to zastřídáme. No jak už ti to hoří. Ať ti neříká. Pořádně. Musíš foukat na tu svíčku, ne na to. Vidíš? Naposled. Myslíš? Tak ale opravdu, jo. Opravdu naposledy. Jo. Já ti pak dám. Tak dej mi. Jo, drž je. Už to hoří. No, Dělej, drž je. foukej. To nejde otevřít. To jde jenom tatínkovi. No! Šikovná. Tleskám. Hezkej. Opravdu. Podívej, co to tady čmoudu. Tak naposledy, jo. Ale opravdu naposledy, pak už zapalovat nebudem. Jasný? Už foukáme 4,5 minuty. Kami, jasný? Naposled. No. A pak už to skováme. Tak, to je šikulka. Už jsme říkali, že stačí. Tak ještě jednou, jo? A už je to opravdu naposledy. Jsou taky. Lízni se. Takhle, hele. Pokousni. Jo. Já, vidíš, tak máme poslední, tak naposled, jo? Dobře. Učíš mi, no ty seš hodná. Nespal si ručičku. Je to dobrý? Je předběh. No už nemáme sirky. Hele. Už jsme všechny vyškrtali. Co? Ne, ty už musíme zahodit, ty už jsou špatný. Už to můžeš jít? Tak už to můžeš papat. Můžu ti vyhrnout rukávy? Nemůžeš. No. A vyhrneš si je sama? Můžeš, no ty seš hodná. Druhá Tak šup. taky. A jo, dobře. Prosím. Tady ti to spadlo. To si Hele. můžeš ale i ukousnout. Můžeš, no. Můžeš si i kousnout rovnou. No. A kousni. Utekla. To ukaž dej tatínkovi. Naposled, už nemáme sirky. Druhou, děkuju. Ale Tak ty- a kousni ty- si. Ale ty máš prstýnek. Kamí, máš prstýnek, Zpátky. koukej. Kamí, máš prstýnek, koukej. Je, ten je krásnej. Řekni, to je jenom korálek. No, tady patří takhle, hele. Šup do pusinky. Tak si ještě lísneš, nebo kousneš? Co se ti nelíbí? Tak ho ukaž. Ukaž táta. Dobrý to je? Není jo. Maminka ho dělala.
Už zase chcípáš? Jak dobrota. Trošku. A ještě má jednu čárku. Kousni si taky. Maminka. Co Maminka se jaký kousne? Ne, ukaž mamince, jak si umíš kousnout hezky. Já. Mňam. Ještě. Dej sobě. Já. Mňam. Dlouho. Dej babičce. Podržím. Babičkou. Babičce si dala, jo. Ty podně. Ještě. Ještě. Co ještě?